Vážení, vyhoďte všechny vaše staré brýle na čtení, sluneční brýle a brýle s ochranou proti modrému světlu. Toto jsou poslední brýle, které kdy budete potřebovat. Tyto automaticky zaostřující brýle byly společně vyvinuty renomovanou německou mediální laboratoří a inženýry z NASA a nevyžadují žádné měření zraku. Brýle se automaticky přizpůsobí vašim zrakovým potřebám s rozsahem dioptrií od 7 + 7. Ať už čtete zprávy na telefonu nebo se díváte na vzdálenou krajinu, okamžitě získáte křišťálově čisté vidění. Jakmile vyjdete ven, během 3 sekund se automaticky zbarví do stylových slunečních brýlí a blokují 100% jasného světla. Jsou vyrobeny z leteckého titanu a rám váží pouhých 7 gramů. Je tak lehký, že na ně prakticky zapomenete. Pohodlné a pevné nošení se hodí na jakýkoliv tvar obličeje a zůstávají pohodlné i při intenzivním pohybu. Zablokují 99,9% modrého světla, takže vaše oči jsou celý den chráněny před únavou způsobenou obrazovkami. 14 dní na bezplatné vyzkoušení, pokud nebudete spokojeni, vrátíme vám peníze. Akce trvá už jen 2 hodiny. Neváhejte a jednejte.